Dnešním kouzlem proměny prošla naše věčně usměvavá kadeřnice Adélka. Pavel Bauer se tentokrát pustil do elegantního looku s výrazným líčením, zaměřeným na linky a řasy, které jsou charakteristické pro britskou zpěvačku Adele. Začněte nanesením make-upu v barvě pleti. Při modelaci obličeje vemte tmavší odstín, kterým můžete definovat lícní kosti, zúžit nos a klidně i bradu. Vše následně pečlivě zapracujte a nezapomeňte na pudr. My jsme vybrali hedvábný lak v odstínu pleti, kterým vše fantasticky zafixujete. U make-upu očí začněte modelovat vnější koutek a postupně stmavujte. Docílíte kouřového efektu. Upravte a jemně smavte obočí a můžeme začít s linkami. Tentokrát Pavel vybral tekutou variantu očních linek Mega Effects. Mají zešikmený hrot, který vám úžasně usnadní samotné nanášení. S touhle vychytávkou totiž udělá nádherné linky každá z vás. A co teprve řasenka Big and Daring, která řasy díky gelovému složení doslova nafoukne do všech stran. A kdyby vám to ještě nestačilo, můžete si vyzkoušet nalepit řasy umělé. Je to sice trošku náročnější, hlavně pokud si je musíte nasadit sama, ale rozhodně to stojí za to. Pavel ještě radí, ať dotáhnete vnitřní linku, aby se vše hezky propojilo a oko působilo celistvě. U pusy jsme použili úžasnou novinku. Je to Fix Narty v odstínu Hazelnut. Krásně se s ním pracuje. Je to vlastně taková geniální tuška Artěnka v jednom. A ještě k tomu vám na rtech vydrží celý den. A jsme u konce. Pavel nám ukázal, jak jednoduše můžeme vytvořit elegantní look pro denní i večerní příležitost. Jeho základem jsou výrazné linky a řasy. Díky nim bude váš pohled podmanivý a sexy. A my už se na vás těšíme s další proměnou.